Kolik mám vůbec už věcí? Jeden, dva... Řekněme... Tři... Takže ještě sedm hromad. Sedm hromad, to já to v životě nedám. To je moc. Je to železo, to přišlo nějaký divný. Ježíši Maria. To stejně nakonec nikam nepovede. Mám tam jít. No. Bude zábavnější tam jít a nic nenajít, než se jenom vracet. No. Možná. Uf. Málem jsem ztratil vodu. No, tak našel jsem tady aspoň jedno železo. No. Víc želez. Já se spadne ještě do té lávy, že jo? No nic. Tady dost místa mám. Takže teďka musím zpátky někam. Co pak je to za vejšku? 11. Než se rozkoukal, už jí měl. Tamhle jsem byl, tamhle nevím. Vyjedu nahoru a uvidím. No, je tady... Tady nějaká tma. Aha, železo. Teď jediný, co mě zajímá. Zomba. Ještě tamhle bych mohl a nahoru. Takže nejdřív se podívám sem, jestli to bude slepý. Tak se vydám. A sakra, tady už jsem byl. Takže... Co ty se tady sprchuješ? Takže nahoru se nevydám, já se vydám tamhle. Umřeš. Jseš dvě... No. On zajel. Dobře, no. No, dobrý, tak to opravdu bylo k něčemu, takže já jedu nahoru. Ty si tam bzuč, mě je to jedno. Musím nadechnout taky trošku. Radši bych šel pěšky. Tady fakt nic není. Kromě toho zombie, jedu dál. Vejš potřebuju. Taky trošku osvítím. Tam je nějaká chodba a tady skáču jaký jantar. Jau! Ale kde? Tak. Ještě něco? Bych řekl. Tady seš. No, pavouky mám rád.
Jsou měkoušové, tady jsem ale někde viděl. No, co mi to zdálo? No, není tady žádný železo. Slepej, hluchej zomba. Tady je. Jedno. Zase dolů, jo. To už se mi moc nechce. Že tam stejně už dojdu někam, kde jsem byl. Tamhle to je ode mě. Tak tam nejdu. Vemu to nahoru. Tam ještě byly cesty. Se to cukají tady v tom podzemí, to je hrozný. Co je zase tohle? Tady se jenom vygeneroval štěrk a pak popadal. Přesně vím. No, prosím. Co tady ty maňasové? Pojď sem. No, takže kam teď? Tam jsem byl, takže zase nahoru. Saluk. Tamhle ještě nějaká tma. Tam bych se mohl podívat. Jestli to k něčemu bude, určitě ne. Vypadá, že mě to zasype. Vypadá, že už bude vršek. Tak, no jo, už jsem nahoře. A samozřejmě je tma. Ježíš, Maria. Jo, už je tady hladina. A už mě to bude zabíjet. No. No něco jsem našel, tak to zase jo. Ne, já se nechci potápět, já se nemůžu dívat do inventáře, když plavu. Tak, teď si zreviduju. Co tady mám? Takže. Jeden, dva, tři. Zase na tom furt stejně. Ještě sedm. To nedám, to nedám. Ale už se rozednívá. To zase. Se musím někam vydat zase. Nech mě bejt. No, mohl bych zkusit nějakou normální jeskyni, tam by to mohlo jít rychlejš. Kdyby tady šlo najít nějaký železný důl. Já vůbec teďka nevím, kam jdu. Tamhle koukám, že jsem byl, vlevo byl krafťák. Co to je? Co to je? Co tu? Pojď, ale dělej! Ty tam stojí. Stojí jak lama. To jsem přesně tušil, že... Ježišmarja. Já jsem někam spad. Jak se ti hoří? O. A jak... No není klid, zase něco tam rachtá ještě. A on to, ono to schoří. Zajímavá past. Kdyby tam byla láva. No jo, no, tak já to musím natěžit. Mně nedá se nic dělat. Musím to natěžit. Ale jestli spadnu do lávy, nebo prostě umřu,
tak už to těžit nebudu. Udělám mega výbuch a tím to skončí. Houba. Tady jsem byl. Jsem jí na hrys. A já potřebuji jít spodem. Co to tam svítí? Láva. Co jiného by tam svítilo? Nebo kytka. Kytka. Musím jít spodem, protože potřebuju hledat jeskyně, jako je třeba tadle. Je tady nebeč. Ne, tak takovýhle jeskyně ne. Tady si tady radši rozsvítím, kdyby náhodou. Co je tohleto tady? Ale jo, něco tady je. No jo, něco jo. Někdo tady odněkať spad. Nějaký zomboslav. Taky spadnu. To byl asi on. Tak. Vybagru železo. No, ne, to jde trošku rychlejš. Uvidíme. Tak bych si mohl rozsvítit. Slepo. Tam byl nějaký větší lak. Měl bych si udělat místo. Navíc železa, abych ho za sebou nenechával náhodou. Potom se najím. Můžu pokračovat. Ale počkat. Tady jsem. Fakt někam vede, jo. Už je tady zas. Ježišmarja, dejte pokoj. Creeper jenom tak kouká z dálky a už jde. Já jsem zvyklý zabíjet na dvě rány, creepery. Co je tohleto za meč? Ježíš, co to je? Oni ty cuky tomu nestačí, oni přidávají na intenzitě. Je mi záková záhuba, no. To není ten 9 nebo kolik jsem měl, ještě 10 jsem měl útok. No, mi to tady pomohlo vytěžit. Co to zase bylo? Nej. Vzal tudy. Ty už zase začínají ty speciální lagy, ne? Kvůli kterým to musím vypnout a znova zapnout. No tak teď už musím jít tudy, když jsem tady začal. Jedna kostka, co to je? Já to vede takhle dokola. Rozjede se to nebo? Nebo co? No jo, je to tady, musím to vypnout a zapnout.